Od vzniku české extraligy se České Budějovice čtyřikrát v řadě protlačily do play-off. V páté sezóně na ně sedla krize. Nepomohla ani výměna trenérů. Sestava kolem Roba nebo Radka Ťoupala sice do poslední chvíle bojovala o postup, ale prohra v 51. kole s Vítkovicemi jim ho definitivně sebrala. Play-off se muselo obejít bez tradiční hokejové bašty.